Zdravím vás u dalšího infovidea 43. výsadkového pluku. Nacházíme se na půdě srubového tábora velitelství vojenské akademie ve Vyškově, kde v pondělí 12. dubna bylo zahájeno výběrové řízení do kurzu útočného boje Komando. A jak takové výběrové řízení vypadá, to už nám poví velitel kurzu. První disciplinou výběrového řízení byl běh Romana Vychodila, kdy během časového limitu 60 minut museli uchazeči zdolat vzdálenost 8 km se zátěží 8 kg. Další položkou bylo přezkoušení ze silového cvičení. Pro pokračování v kurzu museli uchazeči zvládnout 7 zhybů a v časovém limitu 2 minuty pak odcvičit 50 kliků a za další 2 minuty 60 sedlehů. Vidíte poslední. 5 vteřin. Zaberte! Výběrové řízení potom pokračovalo další den, kdy bylo přezkoušení z vojensko-odborných dovedností, jako je topografická příprava, a poté následovala zdravotní příprava, spojovací příprava, vojenské lezení, manipulace se zbraní a bojové drily. Přeberu raněnýho a odtahuju ho do bezpečného prostoru. Jednou z nejtěžších disciplín výběrového řízení vůbec byl noční pochod na 25 km, kdy se zátěží 20 kilogramů museli zdolat tuto vzdálenost za 5 hodin. Bezprostředně poté následoval test ze vševojskových znalostí. Doufám, že vám naše video alespoň částečně přiblížilo průběh výběrového řízení. Pokud by vystaly nějaké další otázky, nebojte se nám napsat. A jinak se uvidíme příště již ze samotného kurzu útočného boje Komando.